V létě roku 2010 se předmostí u Přerova, známé archeologické naleziště pravěkých osad, stalo dějištěm projektu, který v České republice nemá obdoby. Studenti místního gymnázia Jakuba Škody vzali iniciativu do vlastních rukou a proměnili podjezd, kterým denně projedou 10 000 aut a projdou tisíce lidí v uměleckou galerii pod širým nebem. Nápad na výzdobu podjezdu v Předmostí vznikl už někdy před 7 lety, protože já sama bydlím v Předmostí a chodím tady každý den, tak mě vždycky docela vadil tady ten prostor, který je hodně hlučný, špinavý, nepřívětivý a i když ta myšlenka zrála dost dlouho, tak nakonec jsem se rozhodla, že zkusím oslovit naše studenty a v rámci výtvarné výchovy a jakéhosi týdenního až dvoutýdenního kurzu malby přímo v plenéru zkusíme ten podjezd naprosto změnit. Ale trošku s citem samozřejmě. Co se nepovede, budeme muset předělat, počítejte s tím, jo. Bohužel některé ty věci teda byly, jo, tam prej na druhé straně nějaká velryba s vodotryskem, to nevím teda, já jsem si toho vůbec nevšimla. To teda skutečně k pravěku nepatří. A podobné věci fakt ne teda, no. To je všechno. Jo. Ahoj. To jsem dělal teďka, má to být jako erb, jako nějaký znázorňovat prostě nějaký pravěký erb, kde vlastně na vrchu je náčelník a v okolí jsou prostě ty jeho jak kdyby stráže, ten jeho základ, dá se říct. A jako barevně jsem to udělal spíš takovou improvizaci, nějakou žádnou stylistiku podle papíru nebo nějaké kopírování. Je to spíš jakože originální barevná kombinace. A tvarová samozřejmě. Teďka bych se zeptal tady Matěje Tomeška, co kreslí? Co kreslíte? Já tady se zabývám zrovna tematikou ležícího šamana a hvězdy a měsíce. Můžete se zaměřit. Dělám to barvami, aby to ladilo s historickým kontextem doby a zatím to vypadá slibně. Olgo, mohu mít pár otázek? Dobře, proč? Baví tě kreslit? Tak samozřejmě, jinak bych tu nebyla. Správně. A proč jsi zrovna vybrala jako námět lišky? Prostě mě to napadlo. Dobře, dobře. Olgo, mohu mít ještě dotaz? Míníš maturovat z výtvarky? Ještě jsem se nerozhodla. Ale spíš ne, bohužel. To je škoda. Kreslíš velice dobře, si myslím. To k maturitě nestačí. To na maturitu nestačí. Dobře. Zajdeme se tady zeptat Evči, jaký má názor a proč si vybrala zrovna. Evi, mohu mít na tebe pár otázek? Chtěl bych se tě zeptat, proč jsi vybrala zrovna za námět dobytek nebo prostě zvířata jako krávy a tak, bizony. Tak protože je to velký, dobře se to dělá, dobře se to stínuje, jsou tam hezký barvy. A proč jsi zvolila zrovna na pozadí černou? Já jsem chtěla, aby to bylo výrazný a Zuzka chtěla červenou tam dát, ale nakonec to tam nedává, takže to budeme muset udělat asi nějak jinak. Vypadá to velice dobře. A i barvy se mi líbí. Děkuju.
Mohu mít pár otázek, Zdeničko? Co kreslíš? Nejde to poznat? Musím se zeptat. Co bys řekl? Bude to asi kráva, nebo nějaký bizon. No. To bude určitě být. Mně to přijde jak kráva, ale dobře. Je to býk. Tak proč jsem tu přišel, tak asi kvůli tomu, že to je docela šedý a samý auta, nikdo si tady nevšímá vůbec ničeho. Akorát taková jediná světlá chvílka tady v tom škaredém podjezdu. Takže co tady děláš ty? Já tady dělám reprodukce nastěnných maleb. Jak dlouho trvá udělat jednu takovou kresbu? To je relativní podle toho, jestli to stínovaný nebo jako obrys. Ty obrysy jsou fakt za chvilku. Nejlepší to volnost té práce. Tady si můžeš udělat vlastně co chceš. Nikdo tě nelimituje, akorát musíš se držet toho motivu, toho pravěku. Akorát mi tu vadí nejvíc ten hluk a ty auta a některé komentáře lidí, ale to se dá. Prvotní záměr vůbec nebyla nějaká brána do pravěku. To hlavní byla opravdu změna tohohle prostoru v lepší místo. Postupovala jsem tak, že jsem městu nabídla 3 varianty výzdoby, buď klasické graffiti, nebo v souvislosti s tím, že podjezd je každou chvíli zatopený vodou, tak jsem uvažovala i o nějakém vodním světě. A třetí myšlenka byl právě pravěk v návaznosti na lokalitu Předmostí, která, domnívám se, jako jediná tady z naší lokality je opravdu světoznámá, takže město přijalo tu třetí variantu, dalo nám před 6 lety 15 000 na zrenovování nebo na malby na té jedné straně a ta práce před těmi 6 lety byla hodně náročná, zejména co se týkalo příprav, protože já jsem vlastně půl roku před začátkem maleb musela obíhat veškeré možné instituce, počínaje ředitelstvím, krajským ředitelstvím železničních drah přes policii, technické služby a podobně. Musela jsem vyběhat spoustu povolení a nebylo to vždycky snadné. My doufáme, že letos, kdy po 6 letech podjezd obnovujeme, že ty malby budou ještě lepší, že to místo bude příjemnější, vlídnější, takové poličtěnější a že občané města tady tu naši snahu opravdu ocení. Všeho pozdravím všechny na gymnázium, kde jsem taky studoval před nějakými lety. Pamatuju si ještě ten první průjezd, kdy jste dělali. No, jako je to hezký, z uměleckého hlediska rozhodně je to nádhera. Akorát teda, co by student archeologie, mě trošku zaráží, že tady mícháte různé styly, ale většina lidí to stejně nepozná, takže já si myslím, že v tom není žádný problém. No tak já si myslím, že tohle je dobrý nápad a že to tady určitě oživí. Že to je hezčí a i se mi to líbí, teďka je to takový pestrý, je to lepší ještě než to bylo poprvé. Ale nemyslíte, že vadí taková ta přílišná, hodně stylu že se tady mění? Ne, mně se to líbí, já si myslím, že je to fajn a je to fakt hezký. Tak velice se mi to líbí, je to opravdu moc hezký, je to takový moderní, ale přitom opravdu to jako tu dobu historickou, prehistorickou to ukazuje, moc hezký je to. Jste šikovní, šikuli, no a mám to, že to je, a ta moje vnučka to tady taky malovala. No. A jak si myslíte ve srovnání s tím, který tady byl předtím, jak to bylo malované předtím? Přijde vám to zbytečné, nebo je to dobrá změna? No, vůbec zbytečný, je to ještě hezčí, jak to bývalo. Jinak zkušenosti máme takové, že lidé jsou vesměs nadšení. Myslím si, že naprostá většina lidí vítá tady ty změny opravdu pozitivně, že se zastavují, chválí nás, chtějí si povídat o tom podjezdu. Dokonce jsme tady slyšeli už taková ocenění, jakože náš podjezd je prostě nejkrásnějším místem v Přerově. Já jsem tady ten podjezd před těmi 5, 6 lety, nevím, kdy to bylo, tak jsem jej impregnoval po tom, co byl namalovaný. Ty malby, které tady byly, tak jejich ty tvary, které tady měla ta zvířata a ty postavy, byly takové, jak bych to řekl, podivné, že zrovna
No, nevypadali jako nijak vyumělkovaně v žádném případě a spíš vypadali tak, že ani ti pračlověci by je nenakreslili takovýmihle tvary, protože ta postava prostě nevypadala. No ale z druhé strany zase teďka se mi zdá, že ty postavy jsou, nebo ty obrysy jsou takové zase vyloženě tak umělecky udělané a tak barevně rozvržené, že se mi zdá, že prostě pračlověci, nebo o čem by tady si myslím ten podjezd měl být, čili o období lovců mamutů a o rezbách nebo malbách, tak to podle mě ty malby, které tu jsou, neodpovídají takové té pseudorealitě, protože opravdu se mi zdá být příliš umělecky, tvarově zkomponované. Původně jsme mysleli, že malby stihneme během 2 týdnů v době maturit. Počasí bylo letos ale přímo neuvěřitelné, jak všichni vědí. Povodně a neustálé deště způsobily, že my jsme se na podjezd vůbec nedostali, respektive zkusili jsme to párkrát. Museli jsme ale i odejít, nedalo se pracovat ani vevnitř, protože voda prosakovala z trati dolů. Takže nakonec to hlavní finále maleb proběhlo v červnu, jednak na začátku června a potom až po uzavření známek, to znamená v plném závěru školního roku. Byla bych velice ráda, kdyby obyvatelé našeho města pochopili, že u nás můžou ledacos změnit sami, třeba takovým způsobem, jak jsme to začali dělat my tady na tom podjezdu, že naše město může být příjemným místem pro život, že nemusí vždycky čekat na nějaká nařízení, příkazy, zákazy a podobně, že můžou prostě ledacos sami změnit svým zájmem, třeba o to, jak to tady kolem vypadá.